Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Call of Cthulhu. Máme tady 9. kapitolu a opět se vracíme do institutu Riverside. A bože, jak já tuhle instituci opravdu nemám rád. Kniha Pierce promítla do těla doktorky Coldenové. Detektiv bezmocně přihlížel, jak Bradleyho přítelkyně provádí své vlastní vyšetřování. Poté, co byla konfrontována s experimenty doktora Fillera, se dostala do jeho kanceláře a zjistila, že ředitel institutu Riverside skrýval informace o Sarah Hawkinsové a dost možná i její tělo. Objevili však Filler. Pierce ji musí zachránit, než bude příliš pozdě. No, to už je zajímavý. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu. Vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste dostávali informace o veškerých mých nových videích. A v popisku je odkaz na facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení a kam též dávám odkazy na nová videjka. Tak, výborně. Tady máme prd. No, tady to můžeme vypáčit, což se povedlo. Deník pastorovy ženy, díl první. No, 4 máme určitě, to vím. Tady si musíme posvítit, akorát dám zapalovač. Jo. Ale zajímavé je, že se nemůžu dostat k těm záznamům. Škoda. No a tady by někde měla být ta bota, ne? Přece. Kde to je? Tady. Ale už tam není. I doktor Filler? Ajajajajaj, to jsou mi věcičky. No uvidíme, jak se to všecko vyvrbí. No ještě se teda pro jistotu podívám vyloženě sem konc, do Pierce, nebo na Pierce. Máme 4 dovednostní body. To znamená, že můžu dát všímavost. Potvrdíme. A stále máme jeden bodíček. Tam bych dal možná do výřečnosti. Odborník, expert. No. Síla, odborník, výřečnost. Medicínu a okultismus bohužel nepomůžem si, ale... Nebo budeme boostovat psychologii s vyšetřováním? To je otázka, no. Zatím si ty body nechám, uvidíme. Příčetnost. No jasně, čtení nekronomikonu. Wow. Zatím se mi podařilo odhalit všecky až tady na jeden. Ale stále jsem vyrovnaný. Takže je to v cajku. Darkwaters obyvatelé, kdo pak nám přibyl? Knihkupec, Algernon Drake, místa, samozřejmě Institut Riverside, jak jinak, a z okultna, hohohohoho, fuj dajcel. Cthulhu. Oh, takže tohle je Cthulhu, nějakej takovejhle tvor. Symbol starých bohů, velekněz. A Necronomicon. Zajímavé. Stopy. Fullerovy poznámky. Tak, to bychom měli teda všecko. A pokračujeme. Je, tady je knížečka. Přečtete si tuto knihu? No to si píš, že jo. Ovlivní to můj osud. Tato sbírka jmenuje a klasifikuje stvoření, o kterých jsem nikdy neslyšel. Božstva z hvězd, tvorové schopní cest z jedné dimenze do jiné. Jo, to už jsme tady měli, ale je to svazek 3. A hlavně nám to boostne okultismus, což samozřejmě potřebujeme. Parádička. Za chvilku už budeme experti na okultismus. Kdo by to řekl? Ještě, že jsem tam necpal ze začátku žádný body. To by bylo dosti nepříjemný. A bylo by to naprd a zbytečný.
No, evidentně v tomhletom kanclu máme všecko. Tady máme zamčíno. Enough time wasted. Colden needs me. I must find her. Sakra. No a jak mě tady ale spozorujou, tak to bude zlý, že jo? Vykloníme se, je to dobrý. Ale zase tady ten plyn. To nemyslíte vážně. Co to je zase za ptákovinu? Musíme jít asi za tímhle. It's as if I'd been transported somewhere else. Počkat, teď jsem trošku zmatený. What happened? Something has changed, but what? Dobře, vzal jsem tuhle tu lucernu a je to úplně něco jiného. Vemu tuhle lucernu. Aha, ono mi to ukazuje, že mám jít sem. Tak jo. Dobře, chápu. Tady do těch dveří. Který jsou jinak počmáraný tím znakem, který by měl chránit proti tomu tvorovi. No ale co tady? Tady nic není. Tady je kniha. Umodeling Wente, pseudovědecká práce, jasný. A tady jsem myslím minule zapomněl něco, ale nevím co. Tady nic není jinak? Nikam dál se nedostanu. Semka teda jo, ale... Tady je koukám medicíny a skryté vědy. Je, ono mi to nedá nic z toho. To je škoda. Jsem myslel, že mě to boostne jako medicínsky. Fajn, že s tou lucernou můžu svítit tak dlouho chci. Že mi pravděpodobně asi nezhasne. Tady je to zazděný. Tady jsem ležel já předtím na tomhle lůžku. Sem se taky nedostanu. To mě zajímá, co mám najít. Co mám sakra najít? Aha. To je další stopa. Where have I seen this symbol? Zvýšit jas. Awaken and free me. Zvýšit jas. Tady mi to nepomůže.
Fuj, Tajcel, to jako vážně? No ty tady nemůžu vzít žádnou lucernu, druhou. Co se stalo? Sakra, mě to vždycky portne na úplně špatný místo. Ale na jednu stranu tady mi to doplní. Tady mě to vždycky doplní světlo. Dobře, přepneme. Ach jo, co má tohle být zase za šarádu a za hru. Dobrá, tohle už zmizelo, přepli jsme teda, fajn. Sem se nedostanem, evidentně po mně jde nějakej hnusák. No, my víme moc dobře, jaký hnusák. A... já se prostě dál nedostanu, dokud nerozlousknu tyhle dvě dimenze. Já musím vždycky něco v nějaký té dimenzi udělat. Pak se budu moct dostat zase dál, ale... jo, tady jsem nebyl. Super. Nebo byl. To jsou věci, tak... ne, tady jsem nebyl. Jako s doktorkou jo, ale... ne, tady s lampou. Takže v této části musím něco najít. Něco, cokoliv. To bude asi někde ve stole, nebo... a, hele, tady to je. Tady něco máme, ale nemůžu se tam dostat. To je blbý. Sakra, co tohle má znamenat?
Dobře, zase jsem se dostal trošku dál. To jsou věci. On mě to nakonec naučí se tady pohybovat úplně bez problémů. Potřebuji doplnit palivo, to je ono. Vede to někam dozadu. Teď to vede někam sem, ale... Potřebuji se dostat... Nevím kudy. Tadma. Hra uložena. Silám, které jsou mnohem mocnější než vy. Okay. Teď už je to tady tak všecko propojený, že absolutně nevím, kam mám jít. Tady se musím dostat. To je ta koupelna. Dobře. Nebo spíš ta umývárna. Jo, takhle já postupně asi jakoby odemykám. Už to chápu. Já postupně odemykám jakoby prostory, kam se můžu pohybovat tady s touhletou lucernou. A ona by teoreticky někde tady mohla ležet, ale kde? To nevím. Některé dveře jsou prostě zablokované.
Jo, tady je kancelář toho Bocase. Opět. Jo, tady to mám stále zablokovaný, ten přístup. Tak, odborný slovník lékařských věd. Jsme získali. Nevím, k čemu mi to je, ale... OK. Budem tomu prostě muset věřit. Teď vím, že jsme na druhé straně tady ty bariéry. Předtím jsme byli... Přesně za touhle bariéru a nemohl jsem vzít tu knížku z toho stolu, teď jsem ji zebral, pohodička, klídeček. Ale... Jinak jsou tady ty vchody prostě... úplně zatarasený. No, tohle je teda pěkná ptákovina, dámy a pánové. Tady je ta super bašta. Nějaký nůž nebo něco takového si vzít bohužel nemůžu. No, že by frérka byla tady někde na lůžku. Minule to tak bylo, počkat, tady jsem myslím nebyl ještě s tou lucernou, s touhle. No teď jsem teda jako hodně zmatenej. Jako nikdo tady neleží. Absolutně nikdo. A to tady bylo pacientů. A já myslím, že o to tady nešlo celou dobu. Tady jde o to, abych byl v té fázi, v té druhé a odmykal ty symboly. Sem se potřebuji dostat do toho podzemí, no. Tady je prostě nápověda, kudy mám jít, kudy se mám dostat, ale... Nějak to tady nefunguje, no. Tak, jak bych chtěl. To světlo bych právě zesilovat moc neměl, protože... Sakra, kudy mám jít? Tady je prostě ta umývárna a tady nic není. Nic jiného tady není. Takže to je špatný směr.
Jako ono mi to tady ukazuje umývárnu, ale... Takže bych se měl do té umývárny dostat jakoby... Takhle. No ale tady to mám třeba zatarasený úplně. Tam se nedostanu. Je tady něco, co jsem přehlíd? Ne. To bude něco někde tady. Aha, tady se mi zase doplňuje plamínek. Parádička. Takže správně bych měl být tady. Ale co dál? Ověřím si to. Jo, doplňuje se tady. Takže, že by ona ležela na nějakým z těchto lůžek? To ne. Sakru, co tady mám províst? Najdi doktorku Coldenovou. Tady vede cesta, ale je to totálně zatarasený, tak... Sakru, co tohle má znamenat? Tady je taky ten vohníček. Tady se nedostanu. Tady je kuchyně. Sakra, jsem... Fuj, tajcl, jsem selek. To je hnus. Aha, tady to musím osvítit. A že by? O, děkuji ti, dobrý muži. It looks like things are back to normal. Tak jsme se tam přece jenom nějako dostali. Zdá se, že tenhle ten pochybný ústav už teďka budeme znát úplně na spaměť. Ale ještě furt ji budeme muset najít a musím si dát bacha, aby tady na mě nevybafl ten doktůrek, jakmile bude vřu dveře, aby mi tady nevrazil injekci do hrudi. Tadma to prej nepůjde.
Otázka je, co bude vřít dřív, že jo? No tak tohle se mi nelíbí samo o sobě. To takhle můžu běžet do nekonečna. What's going on? It never ends. Damnation. That's me. Ježiš, co to je za šílenost? Aha, fajn. To by měla být ona, teoreticky. Tak jo, poběžíme k ní, něco na nás vybafne, úplně to čekám. I finally know what's going on. You must live and find the truth. It is already too late for me. Colden. What's going on? Was it a hallucination? Zajímavý. Dobrý psycho. Hele, doktůrek. Pro mě už je příliš pozdě. Please take a seat and be quiet, Mr. Pierce. I'll be with you in a moment. Stop whatever the hell you're doing and turn around now. Má ho majznit něčím po hlavě, je to. Ne zase čekat. Ježíši Kriste. Oh. No, it can't be. No, you son of a bitch! What did you do to her? I wish I could have done more experiments on you, Mr. Pierce. Sej mi ho, dělej. I said, what did you do to her? You shouldn't be sorry for your friend. You should envy her. Murder! This madness must stop. Co to mělo být? Colden? Z ní bude nemrtvá, jo? No ale frajer utek tím pádem. Zase tma. No jo, zase tady na mě něco bafne. Ne, nechcu. Čumě na tyhle obrazce už se ti jednou vymstilo. Zase přivoláš nějakýho opičáka. To vypadá jako já. Lol. To jako vážně? Tak se otočil po mně. Na tom obraze se díval dopředu. A teď se prostě otočila ta hlava, že jo? No fuj. Jedinej doktůrek ví, co se tady děje, ale... Kdo pak to bude? Někdo zmutovaný? Ne? Sarah? What did they do to you?
Takže Sarah Hawkinsová žije. Wow. Gave him the gold and I the azure. I don't see him very often anymore. The green is stronger. Are you feeling ill? I'm here, but no. No. Let's get you out of here. It comes in my dreams. Our minds melt like colors on a palette. Come with me. It's is of the oldest green. A violent living, vibrant. A sea green, maybe. No. No. Mrs. Hawkins, we must go before someone finds out. Oh, but he will. He always knows these things when it's about me. Hmm. Platné požadavky napříč? Cože? I have seen the same color. It was not as vivid as you said. A pale copy. A discarded spawn. Do you know what it was? Tell me. I can't. We should not call his name. Terrible, terrible consequences. All right. Come with me. He will know. He will find us. One more reason to hurry. Have I seen you before? Can you walk? Maybe. Then let's go before your husband finds us. Takže Cthulhu se jmenuje. It was in your studio. What? You painted me. That's where you saw me. Of course. The men in white are coming. You mean the guards? This way. Follow me. Strážní. Oh no. This way. No tak popravdě teď nevím jak mám s ní zdrhnout. It was in your studio. What? You painted me. That's where you saw me. Of course. Tady jsou všude omalovánky. You mean the guards? This way. Follow me. No a kam mám jako jít potom? What the? Oh no. Who's there? Jo. Just you wait. Okay. Upaluj, frajerko, upaluj. Zataraseno. Nádhera. Wait. The machine. It's the green. The decaying one. The gas. Yes. It's not good for living beings. We don't have time for that. I am not moving until the wrong is set right. Damn it. Tak, tak. Zničit. Takže, co teď? Máme ji dostat pryč, ale... Zároveň musíme něco pořešit. Jo, to je ten plyn. Takže on to tady nějak vyrábí, nebo něco. Dobře, já musím něco províst. Něco, ale nevím co. Má to spojitost s touhle pákou? Jo, tohle. OK.
Tak to bylo jednoduchý. I'd be better off finding a tool. Nějaký kus nářadí. Fajn. Perfect. Pohrabáš by měl stačit. No, jenže teď se toho načucháme. Ježiš, to je on. To je Charles. Pohrabáč. Nobody tells me what to do with my wife. To je ono, nalož mu. Dobře, co s ním mám dělat? No. Why should I let you take her away when I could snap your neck? Nezabijete mě. Nedokážete ji ochránit. For her safety was throwing her in this rat hole. I hid her well enough. You let Fuller play with her. Stop. I did everything I could to protect her, but her identity, her power, is what threatens her. What? Sarah has seen things, has made things you can't even begin to imagine. Would you still save her if I told you that she is even more dangerous than I am? Weak, physically, and mental. Do not make the mistake of thinking she's a feeble woman. Sarah has been in the presence of the myth for too long. Even if she were to leave Darkwater, she would still hear his call. And the cult will always be here, waiting for her. Then we get rid of its members. Doc, Doc. Out of your league, detective. They control the whole island. She will finally surrender to his power, and the world will fall with her. Don't! No one can escape the wheel of destiny, they say. But I will change it. I will save Sarah. Oh, ho, ho, ho. Takhle se útočí s pohrabáčem, Piercy. Ježiš, ten výraz, tyjo. Thank you.
Joho, let's finish it. To byl zásah konečně. No ale něco mi říká, že doktůrek ho asi oživí, ale... No nevím, teď to tam hoří, takže teoreticky by mohl fakt jako už... schořet na prach, ale... Nevím, nevím. Tohle bylo hodně zajímavý. Tohle bylo hodně zajímavý a nevím, co si o tom mám myslet, ale už se to tak nějak jako začíná lehonce rozuzlovat a... Uvidíme, co bude dál. Každopádně pro tento díl je to všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Call of Cthulhu se budu těšit. Ciao.